Amen nasz, amen poszechnej, wirów na zachowej. Broniłem se piszczy, piś Pane nasz, smrtne dni na prawej modli. Utem si w nas bez, o Pane nasz, amen poszechnej, wirów na zachowej. Broniłem se piszczy, piś Pane nasz, smrtne dni na prawej modli, bo Otče nasz. Ať ti souzeno nám je a králuje pro všechny věky věky. Amen. To pěkné jízdy. Střelba dolehá i sem. To před... Jako moji máte. A páni, ti jsou... Střídavě po útvarech i ostatní kluky mušketýrů. Balon stá tercie se hrouží a pod tlakem si stahu. Je nyní na císařství, aby situaci zvrátil a své pravé křídlo posílil. Postupně zahajují palbu. Přidávají... Který se snaží zastavit císařské ruky, strhává sebou i část kněží a snaží se rozrazit střed. Stavovské jízdě se snaží zastavit útočící pluky a její nenadálý tlak vyvolal paniku v císařské armádě. Do bitvy se zapojuje všechna jízda císařství. Na straně stavů se a rozhořčený odpor jen na chvíli zastavuje nápor císařské armády. I Janek, který patří ke kaplířovi. Útočí. Snaží se toto klíčové místo získat. Dlouho nevydrží.
válnu pregne. Jest Jędrka Adelsmane.